Ahoj, já jsem Ivan, předseda Pirátů. Ahoj, já jsem Vítek, předseda Starostů. Jak si tak s Ivanem jedeme vlakem a znáte to, hledáme, jak se zabavit. A našli jsme jednu speciální věc. Takový videjko na YouTube. Trvá minutu, víc vám neseberem, ale fakt stojí za to. Tak, ty teze. Nechci, aby náš stát začali řídit zkušení slušní a odpovědní lidé, kteří... Tak to se jim hochům asi moc nepovedlo, co? Jako premiér je zkušený, zejména v čerpání dotací, který nám kvůli jeho šmelinám a střetu zájmu ta Evropská unie chce típnout. Faltýnek, to je nějaký docela zkušený. Já když jsem viděl ten jeho deníček, do kterého si zapisuje ty šmeliny a kolik z toho bere, to je prostě úlet. Ale já si myslím, že ten Falťas tak zkušený nebude. A víš proč? Nechat se chytit s ministrem zdravotnictví v zavřený hospodě v covidu, to je zkušenost. No ale ještě s kým tam byl, víš, s Třištíkem a s dalšíma. Ale ty ministři zdravotnictví, to byla taky toho parádička, jak je střídal. Jednoho odvolal pro neschopnost, aby ho zase pozval zpátky. Druhej šmel s Faltýnkem a nenosil roušku. Třetí zapomněl, že je realitní magnát, jo. A že pronajímá svoji baráky nemocnici, kterou sám zřídí, to je prostě šílený. A to je jako, to je důkaz slušnosti, jo, myslíš tohle? Jako je to doslušný. Nebo ministrině Schillerová, která lidem s největším schodkem v historii řekne, že s tím umí žít. To je jako fakt docela slušný. To je hodně slušný. Nechci, aby náš stát začali řídit zkušení slušní a odpovědní lidé, kteří... Tak já zkusím tu druhou. Chci, aby skončilo systémové rozkrádání státu pod... Tak systémová korupce, ta teda neskončila. Jako Falťa se už jsme probrali, ale co třeba biosložky v pohonných hmotách? Z toho má, myslím, Vejvar jeden takový koncern, jmenuje se Agrofert a možná patří panu premiérovi, možná mu taky trochu nepatří. Další věci, co tady jsou, brněnská stoka, zaklekávání a potom mýtnej tendr, a to už je zase Faltýnek, že? To už je zase Faltýnek. No a jasně, a co obsazování těch úřadů svýma lidma? Hele, taková inspekce životního prostředí, on si tam nastrká svý lidi a pak to pokryje všechny chemičky. Proto se třeba nevyšetřila ta Bečva, teď to je hrozný, to není korupce. A výměny ministrů spravedlnosti, nejvyššího státního zástupce, když vyšetřují šmeliny premiéra. To je taky slušná krádež, krádež státu. Co tam máme dál? Chci, aby se tady dalo slušně, promiňte. Do zahraničí, to fakt nejde, to prostě tohle to nejde. Tak jsme to doskákali až do zácpy. Co jste to vlastně chtěl říct? Já jsem původně chtěl říct ty naše teze, ale takhle, to je tankodrom tohle. Ale teďko mi napadla jedna jiná. Musíme to tady opravit. No to rozhodně. Jo, tak naštěstí už brzo budou volby a my to tady po nich doopravdy opravíme. Ale země si prostě zaslouží lepší budoucnost. To jo.